ji tam dej pěkně, no. Nánu. A jak víš, že ji tam musí dát? Nejde to tam, mámo, musíš mi pomoct. Ne. Pojď, ať ti tam dám. Kde seš? Že ty jdeš za Bárou, aby ti tam dala, viď? Jo, musíš to spravit tam. Nejde. No, nejde to tam, viď? Nána, no. Tak počkej, tak to tam dáme, půjč. Dáme tam Nánu takhle. Tak, počkej. Takhle. Takhle. Domorduje mi tam. Tak, na ty ven na jeden. No. Jo. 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 Je tam kocour? Není, viď? Je tam, viď? Tak.